čáry máry, šup se mnou do pohádky. Tady za mnou je připravená pohádka. Ta pohádka se jmenuje Strašidlo Barbucha. Je možná trochu strašidelná, možná trochu legrační, no uvidíme. Kupa s kupulou, vesele si jdou, a všechny smutný lidičky obveselujou. A dupli, dupli, dup, a brum, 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 a dupli, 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 dup, dup, jemi, náčku, to je něco. Je ti strašně z toho putování světem bolí nohy. Jakovo, ještě, že jsme si teď mohli sednout, mě ti tím putováním světem strašně bolí nohy. Cože? No. Prosím tě, jak tebe můžou bolet nohy, když jsem tě skoro celou cestu nesl? My na ty novinky úplně moc nejsme. Od loňského roku máme novinku a to je hrací karta. A jinak právě se těm novinkám snažíme trošku vyhnout. Sázíme na pravidelnost, sázíme na to, že si lidi moc nechtějí pamatovat datumy a podobně. Takže každý pátek o prázdninách, stejný čas, stejné místo, už po 16 let. Pro ty, kteří si nejsou jisti, v kolik hodin začíná pravidelný páteční program, připomínáme, že je to vždy přesně v 18 hodin. 16. ročník Toulovcových prázdninových pátků potrvá až do 29. srpna, kdy se koná poslední pořad. Talice mu čuhá, takový nesosák. Takhle lohé, no, ale špičatej, no. Místo drápu má žihadla. No počkej, to není všecko. Ne. Ještě tě všemu smrdí. Jako když se pálej starý fusekle. Program pátků se odehrává vždy zde na Toulovcově náměstí. V případě opravdu nepříznivého počasí se program přesouvá do hudebního klubu Kotelna. Což nevylučuje, že otevřené hlediště na špitálku nečekaně překvapí letní déšť. Co když je tedy počasí hravé a nevypočitatelné? Jak se mají návštěvníci dozvědět, kam zamířit? To je vždycky docela komplikovaný. My musíme přibližně ve 14 hodin podle toho, jak je složitá kapela, rozhodnout, jestli budeme venku nebo vevnitř. Později už přesto nejede vlak. Většinou se snažíme dát vědět do informačního centra, protože to je to místo, kde lidi hledají informace. A tam, anebo mohou zavolat přímo nám na mobil. Naše mobily jsou na stránkách města Litomyšle. Toulovcovy pátky mají především pobavit všechny bez rozdílu. Zároveň ale návštěvníkům dávají šanci přispět na dobrou věc. My vybíráme už víc než 10 let na konto pomoci dětem. A poslali jsme na pomoc znevýhodněným a postiženým dětem už více než 500 000 korun z Litomyšle. Takže za to moc děkujeme. Byly to právě litomyšlské děti, které to žluté kuře, které je symbolem sbírky pomoci dětem, pojmenovali tím krásným jménem Kuřátko Pomocníček. A věříme, že nejde jenom o ty peníze, ale jde i o to, že ty naše děti trošku vychováváme, že si třeba vzdají zmrzliny nebo Coca-Coly nebo cukrové vaty a dají tu 10 korun nebo 20 právě do té kasičky, která pomůže dětem, které se nemají tak dobře jako naše. Součástí každého pátečního programu v Litomyšli je hudební program. Vystoupení kapel začíná po skončení pohádky a vylosování tomboly. Pokud jde o kapely, tak my se vždycky snažíme dát nějaké tutovky, jména na plakát, ale představit litomyšlákům i kapely, které jsou třeba trošku méně známé. To je příklad právě dnešního pátku. Tarnečhava je kapela, která není tak úplně profláknutá, jak se správně říká, ale třeba Jablkoň nebo Ivan Hlastrio, to jsou jména opravdu už na plakát. Mám velkou radost, že se nakonec podařilo získat pro náš projekt i Martina Písaříka, kterého znají diváci z nejrůznějších seriálů, nejen z televize Nova. Na to se můžeme těšit v srpnu. Toulovcovými pátky zpátky do pohádky. Tak třeba příští pátek pro mladou tele... Však vy si to dokouzlíte sami.